Čau lidi, jsem tady já Čimank.cz a vítám vás u jednoho takového netradičního tutoriálu. A jak už vidíte, tak je to tutoriál na Blender 2.6.2. Tento tutoriál vám bude sloužit k tomu, abyste si mohli vytvořit třeba nějaký svůj avatar na nějaký fórum Minecraftový nebo tak. Dneska si hned nebudeme ukazovat, jak vytvořit nějaký rig nebo co s postavičkou, ale dneska si ukážeme, jak otexturovat blok, jak s těmi blokama pracovat a tak. My když zapneme tahle Blender, tak se nám tady vytvoří jedna takováhle krychlička. A já ještě teďko řeknu něco jenom vlastně k základům ovládání, protože Blender se ovládá většinou pomocí zkratek. Úplně nejzákladnější klávesová zkratka pro nás bude mezerník. Přes mezerník nám vyskočí takováhle tabulka, je tady úplně hrozně moc možností. A tady hned nahoře máme vyhledávací okýnko. A pomocí toho okna přes Space budeme vkládat všechny objekty, třeba takže já si sem můžu vložit třeba plane, což není co letadlo, ale je to rovná plocha. Rovnou plochu teďko nepotřebujeme, takže já ji zase odstraním přes tlačítko delete a delete. Tak, to je jedna klávesová zkratka. Pak můžeme teda ještě přidávat lampu. Tak, to je světlo, pak máme na výběr point, sun, spot, hemi, area, k tomu se dostaneme možná v nějakých příštích dílech. Pak nějaká zajímavá věc je tady Add the Monkey, což je jakoby takovej maskot. Maskot Blenderu, takže nám to přijde takovouhle hezkou opičku, která nám je teďko k ničemu. A vlastně veškerý budeme dělat přes Space. Tam se odehrává teda většina věcí. Pak tady máme jedno základní okno, který tady máme vždycky. A to okno nám zobrazuje tady nějaký nastavení renderingu, pak tady nastavení scény, boardu, pak objektu, pak tady object constants, modifikace, to je prostě další modifikace, pak tady máme materiál a tady texturu. Pak tady máme vlastně partikly, k těm se taky třeba někdy dostaneme. A tady máme fyziku v podstatě. Tady si můžeme upravovat vzhled těch oken. Základní nastavení vypadá takhle. Já si sem třeba ještě můžu třeba další okno, můžu si nasadit, aby tam byl pohled z kamery. Já teďko nebudu hledat. No. Tak já si to dám zpátky vlastně tady na Properties. Tak další klávesovou zkratkou je klávesa N. Všechny ty klávesové zkratky, který říkám, uvidíte ve videu, já je tam nějak přidám. A teď jsem udělal něco blbě, takže N. Vyskočí vám takovýhle numerický panel, můžete si tady měnit lokaci. Pak tady má lokace, rotace na všechny možné strany, tady nastavení té rotace, velikosti samozřejmě, dimenze, to je vlastně zase takový taky velikosti. A pak tady spoustu dalších funkcí. Tak, další užitečná zkratka pro nás bude zkratka Tab. Klávesou Tab přejdeme do Edit modu. Mezi modama můžeme přepínat i tady Object mod, Edit mod. Tab je to pro nás rychlejší a ty zkrátky si časem osvojíme. Ještě řeknu vlastně různě, jak se tady v Blenderu vůbec pohybovat. Pohybuje se pomocí kolečka myši. Pomocí kolečka myši provádíme rotaci, držíme kolečko myši, rotujeme. Kolečkem také přibližujeme, oddalujeme, normálně rolujeme kolečkem a když přidržíme shift, zmačkneme kolečko myši a pojedeme tahle různě po obrazovce, tak si posouváme obraz.
pak rendering. F12 vyrendrujeme obraz. F1 si uložíme ten projekt, F2 si uložíme projekt, F1 to teďko nevadí, to teďko si nebudu, a F3 vyrendrovanou image, vyrendrovaný obraz. Taky to můžeme, a vrátíme se do 3D modu zase zpátky escapem. Renderovat můžeme taky přes tady render, image nebo animation. Tak to je tak z těch základů tak nějak všechno. Ke zbytku se třeba dostaneme příště. Že já tady mám takhle blok. Ještě teda další klávesové zkratky jsou Shift a D. Tam tahle duplikuje ten objekt. Ten tlačítkem ho vrátíme na tu původní pozici. Levým potvrdíme pozici, na kterou jsme ho posunuli. Tahle nemusíme nic potvrzovat, když posouváme tahle těma šipičkama, co se odstraním. Pak teda vybírá se pravým tlačítkem. Další klávesová zkratka je 0 na numerické klávesnici, ta nás přepne do pohledu kamery. A zkratka Shift a F, tak můžeme tahle s kamerou si posunovat. Tak. A zase levým potvrdíme, pravým bychom vrátili. Já tohle ukážu. Ukážu pravý a vrátil jsem to. Klávesové zkratky, já tyto asi nebudu vypisat pod video nebo do videa. Jak jsem říkal, já vám dám odkaz na stránku, kde jsou hezky zpracovány ty klávesové zkratky. Já si myslím, že to někomu vadit nebude. A teď už se pustíme vlastně do vlastní ty věci. No, natáčím se 2 minut, OK. Berte to jako takový základ. Takže já první, co udělám, tak si dám numerickou tabulku tady. A velikost změníme na 0,5 u všech atributů. Tak, tuto je velikost Minecraftového bloku, s kterou my budeme pracovat. Numerické okno si zase zavřeme. A teďko, když si to vyrendrujeme, tak vidíme, že to tady máme tmavý, to je práce světla, to si potom ještě když tak upravíme. Teďko rozhodně budeme chtít ten cube natexturovat. Takže materiál necháme nepozměněný a zvolíme si texturu. V okně textury změníme typ na image or movie. Máme náhled, já si otevřu texturu, já mám tady Minecraft, Blender Minecraft Texture a já si sem... Ne, já vám to ukážu jinak, já to udělám takhle. Tuto mám ty textury takhle nastříhan do Cinemy, ale my si otevřeme terén. Že tady máme terén, který získáme, takže si najdeme app data, jakoby roaming, tečka Minecraft, bin, Minecraft jar, otevřeme ve WinRAR archiver a tady si najdeme terén. Tak, tady máme terrain.png. OK, zavřeme. A máme tady tu texturu už naimportovanou. A teďko, když bych to dal vyrendrovat, tak vidíme, jak to vypadá. Nevypadá to moc libě. Že si tady nastavíme, aby jsme to viděli otexturovaný, jak nám to vypadá. No to nějak na to, takže se necháme jako solid. Budeme si to pamatovat, až pak to otexturujeme. Pak si to ukážeme pořádně. Teď budeme muset nastavit ještě tady nějaký věcičky, že image sampling si rozbalíme a odškrtneme interpolation, nebo interpolation. Otevřeme si image mapping a teďko, nevím jestli... Jo, to je vlastně všechno.
Projection necháme na flat, když by logičtější bylo kubik, ale to si ještě pak ukážeme dál. Tak, teďko si rozdělím obrazovku na dvě části. Takže najdeme si tady nahoru, aby jsme tady měli takovýhle šipky. Klikneme pravým, dáme split area, vybereme si, kde to chceme oddělit. Si to dám tak v půlce. Jako zobrazení si nastavíme zde na levé části na UV Image Editor a tady si otevřeme Terrain. Tak, teďko přepneme, máme označený tady ten Cube a klesu s krapkou Tab přepneme do Edit modu. Teďko tady klikneme, tady se nám dělalo takový okýnko a tady klikneme na UV Mapping. Mám UV Image Editor a ještě tady jsem vlastně zapomněl. Ano, tady já jsem věděl, že se tady něco musí změnit. A u Coordinates nedáme Generate, ale u UV. Tak a zbytek necháme. Tady dáme Unwarp a Unwarp. A udělá se nám tady takovejhle oranžový výběr. Klávesová zkratka S znamená jako Scale, co znamená velikost, že dáme S a tahle pohybem myši zmenšujeme, zvětšujeme. Já se zmenším jako velikost, zvětším, posunu a klesu s krátkou G, to znamená grab, vydržte. Já teď musím si to rychle stopnout na chvíli, jenom pozor. Kanal jsem zpátky, já se hrozně omlouvám, něco volala máma, nebo spíš na bráchu. Jsem nechtěl nějak rušit video moc. A klávesou s krátkou G, což je jako grab, tak můžeme tahle posunovat s výběrem, nebo tahle s kostkou taky. Ale vím, zase potvrdíme u 3D editoru. Tady taky potvrzujeme vždycky levým tlačítkem, pravým bychom navrátili. A já si tohle přesunu nějak blok, který si vytvoříme. Vytvoříme si například stone. Takže ještě si to budeme muset samozřejmě trochu zmenšit, protože když se koukneme, nám to vypadá teďko takhle, což taky nechceme. Že já si dám se scale S-kem. Nastavíme si to trochu menší. Já jsem nepotvrdil. Nastavujeme si to trochu menší, aby se nám to dávalo, aby nám to někde nepřesahovalo. A vidíme, že máme texturu stonu. Jenomže je to trochu obrácen, my bychom to chtěli, aby to bylo tahle ty čáry vlastně rovnoběžen. Že další klávesová zkratka je R jako rotace, rotation, že R. Rkem to tahle otočíme. Potvrdíme a máme texturu kamene. Tak když se oddálíme, tak kvalita je dobrá. Tak kdybych si nastavil kameru trochu blíž, aby jsme ten blok viděli víc blízka. Vidíte, kvalita je hezká. Takže tahle, když jsme, teď si vlastně můžeme už nastavit, aby jsme to viděli otexturovaný. Tady v tom 3D editoru. Já přepnu zpět do normálního object modu. Dáme si texter. Teďko vidíme otexturovaný blok. My se ho pomocí klávesové výzkratky Shift a D můžeme zase namnožit. Teďko ho potvrdíme levým a posuneme si ho. Vidíme, teďko máme ty bloky dva, musíme si je upravit tak, aby nám to dobře vypadalo, protože tady vidíme, že se nám to trošku překrývá a právě pro tuto je hodně dobrá klasová zkratka, nebo ne klasová zkratka, ale použití klávesy CTRL při přesouvání, o to nám to posunuje takhle přesně ve velikosti jednoho bloku, když to máme nastaveno na 0,5, anebo vždycky takovýhle číslo, buď 1, 0,5. Vidíme, že to máme hezky sladěný, nikdy nám to nepřečuhuje, můžeme si to znova namnožit. Máme 3. A teďko samozřejmě
budete chtít udělat blok trávy, což už je poněkud náročnější. Takže blok trávy si ukážeme v dalším díle. A já pro vás připravím terén, vlastně nějaký obrázek, který vy si stáhnete a bude tam upravená ta textura té trávy, protože textura trávy se generuje tady z toho. To je tráva, akorát je neobarvená, takže já vám sem někam hodím blok, jakoby ty vršky trávy už obarven těma barvama vám vytvořím. A teď vám ukážu vlastně jak na to, jak si to otexturovat. Protože budete muset každý ten face, každou tu stěnu otexturovat zvlášť. Což my si ukážeme tady na dřevě. Takže přepneme do edit modu. Se nastavím hezky na tohle. Tak pak ještě bych chtěl říct, že si klávesou lomítko se může dále přesunout do modu, kde vidíme jenom jeden ten objekt, aby jsme si ho hezky mohli editovat, takže všechno lomítkem. Pak klávesou 1, 3, 7 a jo, 1, 3, 7 můžeme přesouvat do bočního vidění, do horního a tak. Pětkou si to pětkou změníme, jestli chceme perspektivu nebo ne. S perspektivou je lepší pracovat. A šestkou a čtyřkou takhle můžeme otáčet. A teďko už, abych pořád nepovídal, tak si to už otexturujeme. Ale musíme si nejdřív změnit tady mod, vybírání a zvolíme si face. Zvolíme si pravým tlačítkem horní blok, nebo horní face a spodní face. Já si dám taky klasová zkratka Z, ta nás přepne do takového drátěného modu, aby jsme si to nemuseli otáčet, tak se nám to tahle zprůhlední. Tak teďko zase si to přetáhneme. Přetáhneme si to na tady tu texturku toho dřeva. Top. Tak. Vidíme, že máme dřevo a z boku stone. Takže já si jako přepnu, abych měl jenom tady ten objekt. Přepnu si do tohoto modu. Tak. Vybral jsem si jenom ty boční facey. A ty zase přetáhnu na tady ten side. Na ten bok. Tady si to hezky upravíme. Tak můžeme přepnout zase do modu, kde vybíráme všechno. Vyrendrujeme si image a vidíme, že tady máme dřevo. To ještě můžu tahle ukázat líp. Já si tahle najedu trochu víc na to dřevo. Ten tam od pohybu s tou kamerou je takovej hodně okolítací, hodně se to rozjíždí, lítá. Tak a máme dřevo. To je ode mě teďko všechno. A příště si už ukážeme vlastně, jak pracovat s postavičkou. A tu trávu, to už si zvládnete udělat sami, když pro vás připravím ten terén. Tak a ještě se vás chci zeptat, proč je Blender je hodně šikovný program i na různé věci. Já vám třeba tady ukážu, co jsem dělal. Tadyhle můžete si vytvořit židli, nebo jídelnu, takovouhle jsem dělal. Je to jednoduchý tuto vytvořit a jestli chcete třeba udělat i na Diacraftu tutorial na tohle, já bych udělal zvlášť seznam videí Blender, tam bych dával tu ty videa. Takže když napíšou dva lidi pod video koment, že chceme Blender, tak budou tutoriály v Blenderu i na něco jiného než na Minecraft. Tak, to je ode mě všechno, já se s váma loučím a těším se na vás u dalších dílů. Čau, čau!